tady vlastně celá řada prostě jako nových bytovek. A jako mám dojem, nebo teda on to není dojem, je to spíš věc, která se mi tak nějak jako potvrzuje, že vlastně řada těch lidí se sem přestěhovala jako takzvaně zatím jako zdravějším a čistším venkovským způsobem života. No a jako realita je taková, že bydlejí v bytovce, že je to úplně stejný, jako kdyby bydleli na vlastně jakýmkoliv jiným jako sídlišti. Jo? Že třeba když se sem stěhovali, tak měli ambice, že budou chodit do lesa. Tady skoro žádný jako nejsou kolem, že jo? Že třeba si najdou zahrádku a tam si budou jako něco pěstovat, jo? Nebo že jejich děti přijdou do kontaktu s nějakýma jako zvířátkama, kytičkama a půdou prostě a tak. Kulový, že jo. Vesměs jako opravdu kulový, protože ono tohle není jako moc kde prostě jako podnikat. A myslím si, že právě tady tyhle ty lidi, jako v souvislosti s tím, že jsou nově přistěhovaný, tak se tady třeba necejtěj úplně jako zakořeněně, že jo. Ta ambice je taková, že právě ty jako nově přistěhovalí by to mělo nějak jako zblížit tady s tím místem. Teďka s tím místem nemám na mysli jenom tady prostě jako hradiště nad Obůrkama, ale jako s Vinoří jako takovou. I vlastně s těma jako lidma, co už tady jako bydlej. Pro začátek těžko fakt můžeme očekávat, že se tady že se sem pohrnou nějaký davy, ale uvidíme a jak vidíte, vlastně furt kam rozšiřovat. Já jsem před pár lety tenhle pozemek vlastně jako zdědil, jako prostě zanedbaný pole plný vlastně náletů. A nějak nám bylo líto to tady nechat jako ležet prostě jenom tak ladem, takže loni jsme sem nastěhovali tamhle naše jako čtyřnohé kamarády a teďka teda rokem druhým bychom chtěli teda pozvat i nějaký jako dvounohý kamarády a vlastně to, že bychom tady provozovali jako komunitní zahradu, nám přišlo jako docela rozumnej nápad. To slovo komunitní tam neznamená jenom to, že vlastně je to tady pro víc lidí, znamená to i to, že vlastně lidi tady mají možnost společně trávit volný čas, nejenom zahradničení, ale bude tady i dětské hřiště, aby maminky mohly se věnovat nejenom dětem, ale právě nějakým společenským aktivitám, i třeba těm zahrádkám nebo nějakým seminářům a o děti bylo postaráno v dětském koutku. Bude tady pískoviště, přes léto bazének, různé prolézačky, do budoucna snad i lesní klub nebo lesní školka. Když tady jako rejpnete do země, tak velice pravděpodobně najdete buď nějaký kamenný uštěp, to jsou teda pozůstatky té doby kamenné, nebo nějaký zajímavý střep, tady třeba od našich jako předchůdců z větéřovské kultury. Přivedlo nás sem to, že bydlíme v bytě v Čakovicích a nemáme zahradu. A vždycky v létě je celý balkon obložený truhlíkama a květináčema, tak se potřebujeme někam expandovat trošku. Pěstujeme si nějaké věci na balkoně a ten prostor je maličký a tady je prostor mnohem víc a je to jako kousek pro nás. Zároveň je fajn se tady jako pinožit s dětma. Bydlíme v paneláku právě, takže tady jako možnost si něco vypěstovat jako je parádní, no. Pobavit se s lidma. Mít kam jako vyrazit a máme i psa, tak myslím, že každý si tu najde něco svý. Máme to kousíček, je to tady fajn. Pro děti spousta zvířátek, zábavy a pro nás ideální velikost záhonku, která se dá v podstatě během půl hoďky celá obhospodařit. Já si chci vypěstovat dýni. Asi jahody. Přijde mi jako dobrý nápad třeba si se mít někdy na večer sednout, opéct buřty a jen tak prostě vypadnout z bytu. No. Tak já si představuji, že se tady budeme bavit, že se tady budeme vyměňovat zkušenosti a tak, popíjet a chodit na workshopy a tak. Zahrada jako taková je vlastně takový jako ekosystém v malém, jo?
Nejideálnější zahrada je ta, ze který nemusíte nic odnášet a nemusíte nic znova jako přinášet prostě jako do ní. Všechno se zkonzumuje na místě a všechno, co potřebujete, si na té zahradě zároveň jako vyrobíte. A to je takový ideál. Někdo tomu říká třeba jako permakultura nebo tak, ale to jako není důležitý, kterýho bychom se tady chtěli držet. Žížaly se vyskytují téměř všude tam, kde existuje nějaká půda. To znamená, vyskytují se na všech kontinentech, kromě Antarktidy, teda pokud se tam nějak záhadně poslední dobou neoteplilo a někdo je tam nezatáhl, protože pak by tam jako byly taky. Na to, že se vlastně to otevíralo před pouhými 2 měsíci, tak se to tady obrovským způsobem změnilo svoji podobu. Myslím, že to docela prokouklo, byť to teda asi může vypadat trošku jako neuspořádaně, tak myslím, že se to jako výrazně zlepšuje. Postavili jsme a obydleli dalších asi 15 záhonků, přičemž každý záhonek má své majitele, má svou rodinku, která se o něj stará. Vždycky to voní tím hnojem, jako blížkama. Práce na zahradě mám pocit, že je taková jako, že člověk u toho sice dělá, jako pracuje, ale přitom si u toho odpočívá. Mě hrozně baví zalejvání, že to je taková jako jednoduchá, uzavřená práce, která člověku jako dává úplně jako jednoduchý smysl v tom, že dělá něco užitečného. Když už tady člověk je, tak může rovnou zalejt i ostatním a tím ostatním ušetří práci. A to už jsem to zalejval asi. A tak nějak jako doufám, že až já nebudu moc, nebo to se taky dost často stává, že mi taky někdo zalije. A zjevně se to stává, protože náš záhonek stále žije, přestože jsme párkrát se sem prostě několik dní nedostali, tak je to prostě taková vzájemná výpomoc, no. Skvělý protipol té mojí normální práci, která mě živí. Prostě sedím celý den u počítače a je to všechno v tom online světě, na tom internetu. Je to takový jako nehmatný. No a tady prostě si člověk zadře třísku nebo se poleje vodou, jeho děti se tady polejou vodou. No to je prostě skvělý, no. To se na internetu nestane, kdyby se člověk polil vodou. Teďka jsme tady měli řetkvičky a půlka z toho jakože z dřevna tělino. A takže to už je taková ta jako nejvyšší blbost, když už ani člověk není schopný to sníst nakonec. Že se ten kruh v podstatě vůbec neuzavře, že jo, jako. Moje zkušenost je, že ty zahrádky jako prostě udržovat není vlastně lehký, no. Že asi nejlepší možná rozjet si to nějak jako permakulturu nebo nějakým způsobem, aby se to potom vlastně bezúdržbově dalo provozovat. To už jsem asi taky zalejval. A je to vlastně jako meditace, že jo, jako uvědomuješ si, že takhle fungujeme i normálně v takových kruzích, no zaseješ, pak prostě nějakým způsobem jako se trváš v nějakém záměru a nakonec prostě sklízíš, že jo, plody těch svých myšlenek a skutků toho, co si takhle šířil. No a na těch našich zahradách to tak nefungovalo, no. To je prostě na konto jako toho hektického života dneska, no, že prostě byli jsme rádi, že se nějak v té rychlosti prostě toho světa jako vůbec sejdeme. To si jako vlastně myslím, že tak jako vlastně docela důležitý poslání té jako komunitní jako zahrady, no. Takže to vytváří tady ten takovou jako síť, no vlastně jako nějakých vazeb jako s lidma, který třeba předtím člověk neznal, nebo je prostě znal prostě jako jinak, jako v jiných rolích. Ahoj, já jsem Martin. Ale já jsem Michal. Už se vídáme takhle dlouho, tak ať si můžeme potykat.
po 8 letech jsme si potykali na pastvě. My jsme sousedi z jednoho sídliště. A vídáme se, tak chodíme kolem sebe, jak vždycky jeden je na zahrádce nebo venku, a tak se míjíme. Vidíme na sebe, když já věším prádlo na našem balkóně, tak vidím, že se věší tady prádlo i v sousedním bytě. Občas je dobrý prostě se trošku primitivně právě vrátit k té zemi a udělat se takového pračlověka. Je to hodně jako osvěžující. Tohle to je vlastně strašně jednoduchý, že jo, celý. A úplně se to nabízí, akorát těch jako dalších impulzů je mraky, že jo. Tak kdyby to člověk měl takhle, tak podle mě bude šťastnější. Prostě je to jednodušší a naprosto to jako člověka jako odvede vlastně od takového toho diskurzu prostě k sobě samému a k jednoduchosti, ke klidu. Děti tady můžou hezky vidět, že potraviny nepocházejí z obchodu. Že tam je sice koupíš, ale ve skutečnosti je musí někdo někde vypěstovat. Že je zatím nějaká práce, že někdo musí někde něco udělat a starat se o to. A oni se to tady můžou vyzkoušet na hrášku, řetkvičkách a na mrkvi. Sami si to zasejou, sami se starají o to, aby to bylo zarytý a pak je z toho prostě nějaká úroda. Že jako vidějí, že jídlo se nekupuje jenom v obchodě, což je jejich dosavadní zkušenost, že když jdeme nakupovat jídlo, tak jdeme prostě do obchodu, tam to koupíme a je to. Myšlenky, který nežiješ, tak prostě to jsou prostě projekty jako jalový, takový platonický a nevrací se ti vlastně síla, když ty myšlenky jako neprožiješ. Protože ta síla se vrací skrz zem, jako. A nebo prostě, jak se říká, čím prostě, co do toho dáš, to se ti vrátí, no. A já si myslím, že tady jako už se udělalo hodně práce a jako bez principu prostě už není ani důvod, aby jako by se nepokračovalo. Že to má dobrý základ. No.